Dámy a pánové, naším dalším hostem je Do Thu Chang. Chang je nedávno vyznamenaná novinářskou křepelkou, která je pro všechny autory do 33 let, nebo vlastně pro všechny talenty, tak vy jste vyhrála tu křepelku za svůj blog, který píšete na webu. Myslím, že se jmenuje... jak se to jmenuje? Asiatka. Asiatka. A píšete tam Asiatka. Přesně tak. Už to mě zaujalo. Asiatka. Přesně no, tak. A vy vlastně jste z vietnamské rodiny, ale narodila jste se už tady? Nebo jako malá jste sem přišla? Ne, já jsem se narodila ve Vietnamu. Ve Vietnamu ještě. V severním Vietnamu a když mi byly 4 roky, tak... Tak jste se přestěhovala sem? S maminkou, přesně tak. A tady žijeme už přes 20 let. Přes 20 let. No ale tak vietnamská komunita je v Česku poměrně velká, že jo? Je relativně velká. Je nás tady nějakých 60 tisíc. 60 tisíc. Oficiálně, neoficiálně trošku víc. No a já teda nevím. Takže 60 tisíc, oficiálně asi 300 tisíc jinak. No. Ale já teda osobně můj pocit je, nebo pro mě se ta vietnamská komunita taková součást, na kterou jsem si tak zvyk a v některých oborech dokonce se divím, pokud tam Vietnamec není. Jo, asi každý má tady vlastního oblíbeného večerkáře. No ale hlavně zeleninu, ovoce zeleninu. Jo, což mi připomíná, že pro vás mám dárek. To je něco ro? To je kokos, samozřejmě, že to ro. A je to kupované s láskou. Já děkuju. Tak krásně, děkuju. To je krásný. No není to z večerky, ale. Cože? Že to není z večerky. Není to z večerky. No ale tak to je ohromný úspěch, když jste vyhrál takovou cenu a to na vaše okolí a prostředí, myslím zejména to vietnamský, na to musí koukat s ohromným nadšením, ne? Že jste vyhrála. Já myslím, že to... Mí vrstevníci nebo kamarádi vietnamští vnímají tak okrajově, pro mě ani jako novinářskou křepelku nezaznamenali nebo neznají. Jo, oni o křepelce tolik neví. Neví, no. Oni, podle mě ani možná jako neví tolik o tom blogu, protože ten blog je primárně pro českou společnost, pro Ale já jsem se na to teda v rychlosti podíval, on je opravdu moc půbabnej a musím vám říct, že i mě zaujal, opravdu. A že jste nepochybně talent a je to i vlastně moderní způsob v takových krátkých glosách a v esejích a třeba o těch hradcích a podobně, to se mi zdálo moc půvabný a má to ohromně osobitý, takže myslím, že vám tu křepelku nedali jaksi omylem. Jo, tak děkuji. A překvapilo vás to, když jste to vyhrála? Hodně mě to překvapilo a to i vzhledem k tomu, že je to novinářská křepelka a já nejsem novinářka. A zároveň, když jsem koukala na laureáty z minulých ročníků, tak to byla velká jména. A vlastně jsem si připadala hrozně nepatřičně a když mě to bylo oznámené, tak jsem uvažovala nad tím, že cenu odmítnu. Že ji odmítnu, protože mě to nepřišlo v té chvíli vhodné, abych ji přijala, protože jednak nejsem novinářka. A to mi takhle na to zaspakuje. Já jsem si říkala, že tu cenu dostanu jenom kvůli tomu, že jsem teda jako Vietnamka, která umí česky. Ne, to myslím si, když se člověk podívá na ten váš blog, tak se ujistí, že to proto není. To je zajímavé, co vy děláte, to řekněte. Jste happiness manažer, nebo jsem co? Jsem happiness manažer. To je manažerka štěstí, to je úžasné. Že jo vlastně? Je to pozice, která teda může pro spoustu lidí znít sluníčkově, ale je to o propojování lidí, je to takový jako komunitní management. Komunitní management. Tak. No ve firmě. Ve firmě. No jde o to, aby se měli všichni rádi a tak zvyšovali výkon. V tom konečném důsledku, ono jde totiž o to, že je dobré vědět, že někam patříte. A... Já vím, ale já to znám u těch firm, oni pak chodí za ruku v lese takhle spolu. Jo, a tam na ně někdo zve, máme se rádi, důvěřujeme si. Pak se opijou, pak se spolu na Mátkově vyspějí, jdou domů, ale...
počkejte, až to. Prosím, prosím. Že to je velmi dobrá inspirace, že to navrhnu a můžeme z toho udělat team building na příště. Ne, to já to zažil, páka. Já na těch akcích takhle byl někdy, jako že jsem vystupoval nebo něco, a nebo na kladině, oni dají někam kladinu a to, jak padáte, tak vás chytá šéfka oddělení. A vy k ní získáváte ten vztah, že ona je vám oporou, no to je úplná blázen. Všichni jsou v teplákách, takový zasmrádlí, jo. My to děláme trošku jinak, tak třeba jdeme do Sapy na jídlo, protože láska. Jdete do Sapy na jídlo? Žaludkem. A tak to je pěkný. Jo. No vlastně to vedete vy teda. No já to nevedu, já to jenom tak jako... Organizujete? Ani to ne. Přesně, vy jste happiness manažer, čili vy se od rána do večera povinně usmíváte. No to je to, že když člověk dělá happiness manažera, tak se od něj očekává to, že neustále šťastný, ale to, no. Jako, to o tom vůbec není. Není? A tak o čem to je? Je to o tom, že pomáháte lidem, no. A aby věděli, že někam patří. A doma nemůžu taky jste happiness manažer? Doma jsem Chan, takže asi jo. Ne, asi určitě jsem. No ne, tak a jak je to manažer. Z happiness u vás, jako soukromně? Já jsem věděla, že se tam dostaneme k tomhle tématu. No tak to u happiness manažerky. Ne, já si myslím, že jsem se narodila jako šťastné dítě, protože... Vy jste tady, holky, dneska obě šťastný. My s panem profesorem taky, ale... Pardon, vy máte sourozence? Já jsem jedináček. Vy jste jedináček. Což je netradiční ve vietnamské rodině. To je? To jsem chtěl říct. Ale oni... taťka zase pochází z 10 dětí, takže ono se to vyrovná. Z 10 dětí. A tatínek tady byl už před revolucí? Přesně už tak. Už před revolucí. Takže to jsou takový ty zkušený Vietnamci v Česku. Teďka tady v 80. letech vystudoval. No tady studoval, aha. A potom no tak to už je úplně totální Čech. Jo. A tak my spolu mluvíme česky, takže... Česky, máte vepřeknedlo zelo v neděli a... Když si to teďka zkoušel, ale jo, pak měl zdravotní problémy, ne? Ono je jednodušší uvařit tu rýži. Ono je jednodušší... A vy máte taky něco v těch blozích, jsem koukal o té přírodě, že jo? Taky něco, neplýtvejte rýží, nebo... Jo, no to je tím, že v Čechách funguje takový zvyk, že na svatbách házíte rýží. Na svatbách. A co byste nám doporučila, abychom házeli to? Máme tady alternativu, brambor, ta není dobrá. Třeba okvětní lístky růže, nebo... Okvětní lístky růže? No, ty se daleko hůř schánějí než ta rýže. Ale to, zase tolik nebolí, když vám to spadne do očí. Vlastně do zasah rýží do oka? Ne, ale na maturitě, jako to bylo 20, dostala jsem 20. 20? Jo. Jak 20? Protože se házel, když procházíte... Jo, ty mamince má jako 20 korun. No, 20 korun. No, tak to jde. Jo, to je vlastně jako bolestné, že jo? Je to bolestné, no ale tak ta rejže, tak vy to berete jako mrhání potravinama. No, to bylo trošku jako s nadsázkou. Jo, já jsem myslel. No ne, je něco, na co byste byla trošku háklivá tady? Já vím, že nemáte rádi to, jak Češi mají ve zvyku, že Vietnamcům tykají. To chápu celkem. To je pravda, no. Ale já myslím, že... Jako v obchodě, myslím, a tak, jo, že? Jo. No. Já myslím, že naši rodiče to nevnímají tolik jako my, protože my už přeci jen víme, že se tady vyká a tyká u nás ve vietnamštině není přímo jako vykání a tykání. No. A já vám něco řeknu, abych vás uklidnil. Já mám jednoho takového přítele, prodavače ve večerce, Vietnamce. A on se na ten pořad díval od začátku a víte, jak mě říká? Čete jedna! Tatínek vás taky sleduje. No, ale je to ohromnej chlapík, ale bohužel tohle už mi zůstalo. Čete jedna, protože to je to logo v televizi na hoze a on si mě tak pojmenoval, ale ono je to jedno, ono když zatím není nic zlýho, tak se to brzy pozná, že jo? No to je otázka, protože, nebo respektive, když
Vietnamcovi ve večerce tykáte, tak buď je to z toho důvodu, že ho považujete za svého známého, za svého kamaráda a třeba si... Jo, tak ano, jo. A to já taky, jakože tykat mu jen tak samovolně přijde zprostý. Jo, je to ale podle mě takový zlozvyk, který by se neměl podle mě jenom vztahovat k tomu, že Čech tyká Vietnamcovi, ale jako obecně jako... základní vychování slušně. Ono je to taky trošku z komunismu, protože komunisti si všichni tykali. To co jsem ráda, že si neříkáme soudruzy. No, ne, oni si všichni tykali, mělo to být výraz té soudržnosti jejich a ono to tykání tady jako přemohlo výrazně to vykání. A pak je tam druhá věc, že oni mu tykají, protože má někdy pocit určitý nadřazenosti. Jo, je to možný. Já teda třeba osobně jsem na to hodně háklivá, zvlášť když nebo většina zákazníků, co chodí k nám do obchůdku, který máme na západě Čech při hranicích, tak jsou Němci. A není to jenom věc, která se týká Čechů, ale... Němci taky? Spousta Němců jako přijde a mým rodičům tyká. To mě jednou teda, to se stalo to, že přišli zákazníci a nějaká slečna, která byla evidentně ještě mladší než já, tak mému taťkovi, který má teda prošedivilé vlasy, tak začala tykat. A to mě teda se moc jako nelíbilo, takže jsem jí poprosila, aby vykala mému taťkovi. A v té chvíli ona zareagovala vlastně jako hezky, podle mě, protože jí předsvaklo. A ona podle mě se to ani jako neuvědomovala. Jo, takže to nedošlo. Nedošlo jí to. Měla to. Jenom tak v sobě. Co tomu říkají lidi z vašeho okolí happiness manažer? No, já myslím, že to jako nikdo moc nevnímá. Já teda... Nevnímá? Pardon, je v tom kokos? Je v tom čistý kokos. Čistý? Mhm. Zamilovaný? Já tady mám vodu plnou lásky. Je plný lásky? Je plný lásky. Děvčata, děkuju vám, bo já dneska půjdu tak nabejčený moc. A na cestu si padám ještě brko, hele. Ne, to je ohromný. Já vidím, že ta společnost jde pořád nahoru, protože čím dál tím víc se mluví o lásce, o štěstí. To je lepší. Dřív se mluvil o penězích. A co vy a peníze? Já myslím, to že... Dám kokos zatím. Já si rozmyslím, co na to řeknu. No, peníze... Já třeba vnímám peníze jako prostředek k tomu, aby... Ten dává. No, ten dává a to mám na celý rok letos. Fakt kokos, jo. Je to fakt kokos. Ne. Nebude, určitě. Přes nás nechoďte hned, že je zkažený, ale no tak můžeme ho ochutnat a to otočím to brčko, že jo. On je možná přezrálej a nebude... Abyste ho nechutnala, než jste mi ho dala. Tenhle se neváž, já mám nahoře. No máš bude určitě dobrý, ale pochutejte tenhle teda. Mně přijde, že ten je ještě z války možná. Je moc dobrý. Moc dobrý? Moc dobrý. Moc dobrý? Je moc dobrý. No to ty chutě to si teda zvyknete. Musíme srovnat taky ještě. To se zvyknete. Ne, to si nezvyknu na to. Ne, to ne, on mě přijde takové jako... No, ty kokosy jsou specifický v tom, že jsou kokosový, no. Do tuča! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na Skanou, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.